Asi se divíte, že vám přišlo upozornění na nové video po 3 měsících a asi se i divíte, že kdo je ten HZ-ko. Na změnu názvu jsem přemýšlel už hodně dlouho, ale o tom až někdy potom. Přesně o tom až někdy potom, ale teď pojďme společně oslavit vůbec to, že vůbec nějaké videjko po 3 měsících vyšlo. Máme před sebou totiž spoustu práce, ale nejdřív vám musím říct 2 zprávy. Klasika, tu dobrou a špatnou. A začneme tou dobrou. A dobrá zpráva je to, že přijmuli moji registraci na Sosnovou. Jak víte, Sosnova je legendární trať a já jsem si řekl, že tam prostě nemůžu chybět. My společně tam nesmíme chybět. Byla to totiž úplně první trať, na kterou jsem se vůbec podíval na závody s mojím prvním Drift Police. A když se objevila znova ta šance, řekl jsem si, že prostě tohle musíme stihnout. A ta špatná zpráva, aby jsme stihli tu Sosnovou, tak se bohužel bude muset odložit turbostavba. Já vím, jste z toho smutní, jste nasraní, čekali jste, že prostě bude honikor, ale musí to tak být. Ale na to, abych stihl Sosnu, není na možnost, protože k tomu bude potřeba koupit ještě strašně moc věcí na to, aby to auto, na to, abych tu turbostavbu zprovoznil. Jsou to sice věci, které nestojí moc, ale když si to vezmete, tak ono se to vlastně ve výsledku tak nasčítá, že prostě to bude hromada peněz. A to je. Je potřeba koupit vstřiky. Cena jednoho vstřiku je kolem 1600, 1600 kolik? 1620, což za 8 kusů pro V8 činí dohromady něco kolem 13 000. Silnější palivové čerpadlo a budete potřebovat minimálně 2, abyste jedno měli v zásobě, kdyby náhodou si to jedno pokazilo. Jedno čerpadlo stojí kolem 3, takže to máme dalších 6 000. Potom tady máme pro ty 2 turbíny 2x Westgate. Jeden Westgate stojí tež kolem 3 000, to máme dalších 6 000. Potom musíme nechat vyrobit svody. Svody absolutně nemám šajnu, kolik to bude stát, protože do tohohle se asi já troufat nebudu. I když mohl bych to zkusit, ale na turbosvody bych chtěl nechat asi to nějakému profíkovi. Ještě uvidíme, jestli někoho seženeme. Možná to dopadne tak, že to nakonec budu dělat já, takže uvidíme. A to nemám vlastně, to nemluvím o tom, že nemám doskladaný ten druhý motor, který vlastně bude na to turbo. Tady máme, vy ho nevidíte, ale tady máme odložený motor ze 7, který vlastně teďka přijde do auta. A turbomotor vlastně je rozestavěný v tom, na stojaně, takže máme zatím jenom písní kroužky, ložiska a takové drbky. To nemám ještě udělané hlavy, nemám vyměněný ventil, který se vlastně potkal, když jsem ten motor, nebo když jsem celé to auto dostal, tak se to potkalo, máme ohnutý ventil, takže se budu muset udělat hlavy, to ještě nemáme udělané. Potřebujeme vyrobit lamino zadní část auta. To vlastně uvidíte až v následujícím videu, mezi tím budu kupovat nějakou tu laminu sadu pro tohle. V dnešním videjku totiž se budeme zaobírat rámem, ale nebudu přeskakovat. A další věc, jak víte, abych měl rejdy, tak jsem použil do 39 upravenou nápravnici z E36, takže k tomu jsem koupil od Patrika vypálené ramena, těhlice a k tomu máme i řízení, takže mám vlastně celý předek z E36 a řekl jsem si, že prostě nechci prostě, tím, že tam budu ty napravnici, tak prostě bych musel upravovat motor, musel bych upravovat jakože nějak držáky motoru, vanu, buď ten motor nějak nadzvednout, nebo posunout dopředu, nebo dozadu, a já nic takového nechci udělat, tak jsem se rozhodl, že prostě chci jít cestou jednoho kitu, prodává se takový kit, kde je vlastně upravená vana, je k tomu upravené olejové čerpadlo, je k tomu aj napravnice pro držáky motoru, jsou tam držáky motoru, nějaké stromflexy a ta sada stojí 45 tisíc. Je to na All for Drift s nějakým tím cenovým kódem, to možná bude o něco levnější. Ale mezi tím, co jsem si připravil tady tohle video a co vám říkám o tohle možnosti, tak mezi tím jsem viděl na Instagramu, že začal někdo vyrábět pro 39 už druhý kit, už jsem našel jeden kit pro E39 raidovej, ale bohužel to všechno se zatím dělá pro napravnice, které mají 6-válcové motory. 6-válcové napravnice jsou jiné než ty 8-čkové, které jsem měl na autě já. A skontaktoval jsem se s tou jednou firmou, která vlastně dělá ty druhé rejdy. A smutně jsem jim napsal, že na V8-čkové napravnice se kašle. A on kontaktoval výrobce a sdělil mi, že na V8-čkových napravnicích se už pracuje. Takže možná
ještě letos bychom se možná teda dočkali, že někdo dokáže vymyslet radiový kit pro V8-čkové napravnice. Pane Bože, já se tak modlím, ať to někdo dokáže, ať to udělá ještě letos. Protože tady tohle s tu E36-kovou věc bych mohl dát pryč, mohl bych tam vrátit zpátky, co mám tam v boku odloženou, tu V8-čkou, co tady byla původní, a nemusel bych vůbec nic vymýšlet, nemusel bych kupovat žádný, vole, V8-čkový kit pro ten motor, takže by vlastně všechno sedělo na svém původním místě. Pane Bože, já se modlím a vy se modlete se mnou, ať to tak dopadne a ještě letos se dočkáme raidového kitu pro V8-čkové napravnice, já se tak těším. Takže možná pravděpodobně, než se dočkáme těch raidových kitů, tak se asi se pravděpodobně rozhodnu, že tam stejně tu V8-čkovou napravnici dám zpátky a letos budu jezdit bez raidu. No letos stejně čekám jenom tu Sosnovou, žádný jiný závod asi nečekám, že bych dneska letos jel, uvidíme. Takže bych možná vrátil zpátky tu V8-čkovou napravnici, dám tam prostě všechno, co tam bylo z té V8-čky, dám tam tady ten motor, co byl v sedmě, a prostě nemusím nic řešit, prostě bude to rychlá stavba, aby jsme si už tak za 2 měsíce mohli začít testovat. Jo, musíme to rychle postavit, ať můžeme co nejdřív jet. Možná si asi aj někteří říkáte, co jsem sakra dělal přes tu zimu, že jsem vůbec ty 3 měsíce žádné videjko nenatočil a nedával jsem ani moc informací, co se děje nebo neděje, no co jsem dělal. Seděl jsem doma za kompem a hrál jsem doma hry. Hrál jsem s váma hry, s váma některýma, vy možná víte, kteří. Scházelo se nás tam z začátku kolem 100, bylo tam chvilku i 140, 150, hráli jsme chvilku Car X Drift, jenže potom se ta hra nějak rozbila a už se nedá hrát ani ten Car X Drift, tak jsem přestal hrát hry. A bohužel ani v práci nebylo tolik práce, seděl celý prosinec doma, protože nebylo s čím, nebylo co rozvážet, takže těch peněz nebylo moc na vydělání, ale tím, jak jsem seděl doma u kompu a hrál s váma některýma hry, tak tím, jak se mě podporovali, tak jsem si mohl dovolit koupit jednu věc drahou, která mi neskutečně pomohla a já vám ji teďka ukážu. Tou věcí, kterou jste mě všichni pomohli, je EMU EcoMaster Black, který bude pohánět tady tenhle motor, tady tohle auto. Takže se to naladí nejdřív tady na tohle to, tady na tenhle EcoMaster. Bude se tam moc naladit dost zajímavých věcí, hlavně budu moct používat tablet, nebudu muset používat budíky, které jsme měli předtím, zvlášť budík na tohle, prostě se krásně napojíme na tablet a ulehčí nám to spoustu práce kolem budíčků a takových těch věcí. Na to se extrémně těším a ještě jednou bych vám všem chtěl poděkovat za to, že jste mě podpořili a dopomohli mi tady k téhle Black EcoMaster jednoce. Vy víte, o kom mluvím, co jste všichni chodili na Twitch, tak vy určitě víte. Ještě jednou díky moc za tu jednotku. Fakt moc si toho vážím, tady tohle mi hodně pomohlo a ušetřilo spoustu peněz. No a další věc, kterou jsem pořídil do auta, kvůli které jsme se už dneska sešli a kvůli které dneska začíná tohle videjko, je rám do auta. Pořídili jsme rám do E39. Sice to není originál rám pro E39, je to rám do E36, ale to vůbec nevadí. Dneska si ho ukážem, já vám ho ukážu, jak vypadá ten rám do E36, který jsem napasoval do E39. Dneska si akorát vybrousíme místo propadky, nějakým způsobem ten rám tam naštelujeme, musíme si vyměřit, kde budeme brousit patky a potom, jak se to vybrousí, tak se tam ty patky navaří, rám se tam nějak naskládá, já ho tam nějak nabuduju a vosa to nějakým způsobem dovaří. Další potom, až bude hotový rám, až se ho dneska v tomhle videjku ukážeme a nějakým způsobem ho tam zkusíme přichytit, nabudovat, tak v dalším videjku, už teďka předbíhám, co bude, ale v dalším videjku budeme vyrábět laminátový zadek do E39, jelikož jsem nesehnal nikoho, kdo mi by s tím pomohl, a kdo by mi to udělal, pokud tady ještě někdo je mezi váma, kdo dělá laminátové kopita a chtěl by mi pomoct, kdyby přijet sem do Ostravy, nebo pokud by to nebylo přes celou republiku, abych to klidně auto někam dovezl, tak bych potřeboval bych vyrobit zadek laminátový do E39. Jestli ale nikoho neseženu, tak to bude zajímavý content, protože aspoň se uvidí, nebo aspoň uvidíte, jaké to je, když někdo, kdo to nikdy nedělal, vyrábí kopito. Když to dokázal Sanka, tak to musím sakra dokázat i já. To jsem si řekl, že prostě když to dokázal Sanka, musím to dokázat i já. A proč vůbec chci laminátový zadek? Je to jednoduché. Ne, že ne, ale prostě někdy na některých závodech, na některých akcích jsou stěny sakra blízko
a vyklepávat nebo vyměnit laminatový zadek, než vyklepávat a nebo navařovat nový plechový zadek je daleko jednodušší. Jo? A už jenom tím, že mám prostě nachystanou koupenou laminatovou kapotu, laminatový zadek jako kapotu, prostě obě dvě kapoty, máme laminatové blatníky a do budoucna bychom chtěli i laminatové dveře, takže proto chci to mít komplet v laminatu, ať je to auto aj lehčí než původně a snad to dopadne dobře. Já věřím v moji sílu, v moji zkušenost, v můj talent, že to dopadne dobře. No a jak to laminování vůbec dopadne, no na to si budete muset počkat, až do toho dalšího videjka, do dalšího dílu. A teď, než vám ukážu, jak ten rám vypadá, jak jsem ho tam zatím nastrčil a než započne práce, tak bych vás chtěl poprosit o to, abyste zazdíleli tady tohle videjko, dali tam like už teďka předem, aby jsme trošičku nastartovali ten algoritmus, protože jsme 3 měsíce spali, nic jsme nevydávali, abyste to trošičku rozběhli a dopomohli k tomu, ať to zase frčí. Protože teďka budou videjka vycházet docela pravidelněji. Musí, protože musíme zamakat a auto musí za chvilku jet. Takže pokud nemáš co na práci, moc času ti to nezabere, hoď tam like, zazdílej to videjko když tak a jdeme na to. Tak, tady na zemi můžete vidět kříž, který přijde dozadu za ten oblouk. Tady mám nachystaný. Tady tahle část je do dveří, to bude ten kříž. Tady jsem se vychcal. Tak a teď se pojďme podívat dovnitř. Já jsem tady vlastně, ten rám už tady mám asi tak zhruba měsíc, 2 týdny možná. Jak jsem řekl na začátku, ten rám patří do E36. Bohužel do E39 jsem žádný rám nesehnal, protože jak víte, tak 39 není úplně klasické auto, které by se používalo na drifty. Takže typek, který mi sehnal tady tenhle ten rám, se zkoušel ptát toho Poláka, od kterého mám, jestli by teda neměl v tu 39, bohužel 39 nenašel, tak jsem teda přistoupil na to, že prostě risknu a půjdu do rámu pro E36. Vzal jsem si do ruky metr a měřil jsem a přišel jsem na to, že 39 je od podlahy po strop stejně vysoká jak E36. Jediný rozdíl je v tom, že 39 je širší. S tím rámem byla širší asi o 3 cm z každé strany, takže o těch 6 cm je 39 širší. Takže, přisvítím si trošku. Tady vidíte nahrubo připravený rám. Tady jsem si ho tak nalepil páskou. Jak vidíte, je skoro u stropu. Jak taky vidíte, zanechal jsem tam šíbr. Jo, každý dej ho dolů, že zbytečná váha. Já si nemyslím, že by ten šíbr za tolik vážil a přece jenom nechci tady řešit nějaké lepení něčeho, tak jsem si prostě řekl, že prostě budu mít funkční šíbr, který sice nebude na elektriku, ale bude normálně na šrobování, takže se vždycky, když budu chtít, zatáhnu, když budu chtít, si ho zase roztáhnu, ničemu tady vadit nebude. A jak jsem teda ten rám dostal? Jak vidíte, rám takhle na délku od prvního sloupku po ten bečkový sloupek, ta vzdálenost je víceméně stejná, takže jediný problém byla tady tahle vzdálenost. Takže jsem tady tenhle ten rám, co je za bečkovým sloupem, tak jsem ho vzal a v rukou jsem ho roztáhl, aby ho dostal vlastně co nejblíž tady k tomuhle. Jinak on byl někde tady, takže nebyl problém ten rám vzít a normálně ho roztáhnout. Tady jak vidíte, tak ještě by se tak 2 cm vlezly. Takže potom, jak ho budu vytahovat z auta, tak ho ještě malinko víc roztáhnu. To samé tady, není úplně nalepený moc na zdi. Tady sice už to dolíhá trošku, jo, takže víceméně to pasuje. Tady tohle je vlastně rám, který přijde sem nahoru, to je ten oblouk nad střechou, nebo pod střechou, tak teda nad předním oknem. A tady přijde ten kříž. Jo. Víceméně to aj pasuje tady vzadu. Jo, tady se to propojí pěkně a dolehne to sem. Tady jsem si už fixem zaznačil, kde budu muset brousit, ať vím. Prostě ať to co nejvíc vybrousím na kov. Kde se dají vlastně patky, tady máme nějaké patky, které se navaří na ten spodek karoserie. Je to dělané pro 36, takže to budu muset doklepat, nějak upravit, protože
vezmeme. Jak vidíte, tak tady třeba, jak vidíte, tak tady je prostě takový divný schod, není to prostě rovné. Je tady takovej schod, takže to budu muset nějakým způsobem prostě tady doklepat. Nebo to možná ještě vezmu a trochu to více nahnu víc dozadu. Takže ta patka jakoby bude trošku ze šikma, ale to nám nevadí. To samé tady, tady je to tež trošičku jinak, takže to budu, ale... No vlastně ne, bo tady tohle, tady tyhle díry znamenají, že se jedná o spodek, protože tu mám musí vést šrouby a musí se to ještě našroubovat. Protože nějakým způsobem, prostě nevím, nějak to tam prostě dopasujem. Jo? Takže tady mám všude vyznačené bílé tečky, kde všude budeme brousit. No to samé tady. Tady máme taky zaznačeno, prostě co největší plochu, ať nás potom něco nepřekvapí. A ať to máme nachystané, ať se to buď to může navařit. Potom jak to dodělám, tak je na řadě, abych odřezal tady tyhle klobouky, tyhle nosníky. Tady odsuď se to prostě celé řízne pryč. A tady, jo, nebudu to řezat až sem, je to kokotina, protože napravnice se šroubuje někde sem, do těch míst, takže se bude muset řezat až někde tu. Ať si neuřežeme ty vole prostě kus, kde se vlastně montuje napravnice. Takže někde v těchto místech píkneme nosník a tady odsud řízneme klobouk. A to z toho jediného důvodu, že tím, jak tady máme tyhle ty kola, tak vlastně nemůžeme jít do plného rejdu. Ani do klasického rejdu, protože ty kola se o ty podběhy se prostě brousí a kola by se zastavovaly, takže musíme udělat co nejvíce místa a potom se tady nechá zase udělat strubek, rám a udělá se tady vlastně takový kryt. Nevím, jestli jsem vám už ukazoval, ale mě se zase ukazoval a tady vlastně máme nachystané sedačky. To vlastně možná bylo i poslední video, které jsem kdy vydal o tom, že jsem ukázal, že máme nové sedačky. Takže tady máme nachystané sedačky, musím plně objednat konzole, které se vlastně našroubují z boku a našroubují se potom dovnitř. Takže to, na to všechno musíme myslet, ale teď jdeme konečně pracovat. Tak jak jsem ten ram pěkně poskládal, tak ho můžu zase pěkně vytáhnout ven. Nejhorší je, že mi tento proces skládání a vytahování čeká ještě několikrát. Teď, když máme rám venku, tak konečně může na řadu nejšpinavější část. Broušení, řezání, flexou. Pro citlivější bych doporučil respirátor, jinak budete 3 dny vytahovat černé šušně z nosu. Odstraníme asfalt, který překáží v místě, kde budou navařené patky. Jde to odstranit horkovzdušnou pistolí, nebo odsekat, nebo suchým ledem, ale nepodařilo se mi vygooglit, kde se ten suchý led dá koupit v Ostravě. Tak jsem to odsekával kladivem a šroubovákem. Bereme do ruky flexu a odřežeme přebytečně vyčnívající plechy, plíšky, držáky, prostě vše, co tady není potřeba. Pak rovnou odřežeme už jednou zmiňované podběhy, nebo vlastně část podběhu a část nosníku. Nosníky proto, protože když dojde náhodou k nehodě, tak mají nosníky tendenci se deformovat skoro po celé délce. Hlavně při bočních narazech, tohle už jsem si zažil. Když jsem boural se sedmou, oba dva nosníky se vyhnuli doleva a docela blbě se to vrací zpátky. Ale jde to. Takže místo nosníků se vyrobí konstrukce, rám a když dojde k nehodě s tímto rámem, tak se to ohne ve spoji mezi nosníkem a rámem a oprava je potom malinko jednodušší. Možná. Vrhneme se zas na broušení. Musíme jet až na plech, aby nám potom neprskala svářečka a neprskal i sám svářeč. Je to důležité. Opravdu, zůstávají tam kousky tmelu a svářečky to nemají rády a někdy se tam tvoří potom díry v plechu. Máme to nahrubo připravené, já to pro dnešek balím, přijdu zítra. Uděláme si rekapitulaci. Tady máme odsekaný ten asfalt. Tady to máme odsekané taky. Jdeme ke spolujezdci. Tady byl vlastně takový plech, který to kryl. Takže tady moc toho asfaltu nebylo. No jakože bylo, ale šlo to docela lehce odsekat. Tady žádný asfaltek nebyl, takže tady to jenom vybrousíme.
a začneme dělat ty patky. Tady mi jeden chvíl, já jsem si ho vzal tam na zítra. Zítra zajdu koupit, zkusím se na takovýhle materiál, takovýhle plechač, o něco širší a delší. A to z toho důvodu, že tady prostě chci udělat, jsem se teda rozhodl. Tady, jak vidíte, takovou tu skluzavku, že to není vlastně rovné, ale jede to takhle a my potřebujeme dosáhnout roviny, tak zítra nakoupím plech, takže tady z toho plechu natvaruju prostě takovou rovinu, ať ten rám je tady rovně, ať ten nevymýšlím nějaké zbytečnosti, pořádně to tady vystužím, ať ten rám tady drží tak, jak má pořádně. Takže já pro dnešek odkládám brýle, udělám tady malý pořádek a valím domů, zítra jsme tady. Máme druhý den a jsme zase zpátky na garaži, protože jak jsem říkal, není čas ztrácet čas. Já jsem byl mezi tím v obchodě, kde jsem to dal? Jak jsem vám ukazoval, chtěl jsem koupit takovýhle podobný materiál, ale samozřejmě, počkej, musím dát automat. Samozřejmě takovýhle materiál o téhle ploušce, jakoby plochač nebyl, tak jsem zvolil jinou variantu a to, že jsem vzal rovnou celý profil, který je o téhle tloušťce stěny, tý stejný, je stejně široký, ale já jsem potřeboval možná malinko trošku širší, takže já si ho třeba různě nařežu, třeba někde tady, nebo tady a srovnám, jo, tím, že ho vyklepu, tak ho srovnám prostě do šířky. A můj cíl dneska je, to vlastně tady, jak jsem vám ukazoval, tady prostě udělat z toho rovinu, ať to není z kopce, ať je to prostě rovina, ať na tom rámu nemusím dělat nějaké zbytečné zásahy navíc. Takže nezbývá nám nic jiného, než se pustit do toho. Ale ještě jsem si koupil takovýhle lamelák, jsem ani nevěděl, že je, bo klasický lamelák, jak víte, tak klasický lamelák je jenom, že má prostě tu plochu ze spodu a z kraje moc ne, a když někdy potřebujete vybrousit bok, což vlastně tady v těchto místech, třeba tam vzadu v tom rožku, tak tam budete právě potřebovat se dostat do boku. Takže tady tohle to nám teda doufám, že pomůže. To samé tady v těch místech budeme muset brusit, aby jsme se dostali na kov a mohli svařovat. Teď, když máme vybroušené velké plochy, tak aby jsme mohli patky různě posouvat, zas musíme nahodit rám zpátky, už i s patkama, a vyznačíme si přesné místo, kde ty patky budou, a označím si to fixem, protože zas musí rám ven, aby se ty patky mohly zavařit už napevno ke karoserii. Ale zatím je tam jen naboduju já sám. Bodování, to je jediné, na co si tak troufnu. Máme tady třetí pracovní den a dneska už konečně budeme vařit celý rám. Čekám jenom na vosu, až přijede. Měl by přijet ve 3 hodiny, což je za 10 minut, tak uvidíme, jak moc je přesný. Já jsem mezi tím můj reálně třetí pracovní den makal na výrobě patek. Akorát jsem na to spěchal, ať to mám ready právě na dnešek, tak jsem z toho nic nenatočil. Ale stejně by to bylo video o broušení a broušení a broušení. Já vám aspoň ukážu výsledek, jak jsem to teda tady vymyslel. Tady teda vidíte ten sklon, tady mám vyznačené bílým fixem, kde ta patka bude, víceméně. Tady tohle je ta patka, kterou jsme vyrobili z toho profilu, co jsem si koupil. Tady jsem si vyřezal věc, která vlastně udělá tu rovinu. Tady vidíte, pod jakým úhlem je vlastně ta podlaha sklopená. Takže tady se navaří jakoby rovina, teď to nedrží. Jo, tohle nám udělalo rovinu a tady máme už vlastně tu patku, na kterou přijde ten rám. Můžete tady vidět namontované šrouby. Nevím, z jakého důvodu se to tam musí dávat, ale víceméně to tady je teďka zbytečné, protože ty šrouby mají vlastně jít skrz podlahu, si myslím. Jako nevím to jistě, ale měly by jít skrz podlahu tím, že já je mám tady jenom skrz patku, takže to tam prostě mám namontované jenom, jakože aby se neřeklo, že to tam není. Jo? A pak to přijde takhle.
na rovinu, potom tady se to ještě více sklopí, bo tady je mezera, už mi to nějak nevyšlo, ale podle mě to vyjde, protože to má přijít sem někde. Ono se to doklepe, ono to nějak vyjde. Jo, to samé na druhé straně, jdeme si to ukázat. Tady na té druhé straně to bylo malinko složitější, to z toho důvodu, že tady vidíte, že tady neže je sklon dolů, ale tady je ještě sklon jakoby z boku. Jo, takže jsem tu patku musel takhle jakoby vykřivit, udělat to nějak podle toho přesně, ještě to možná bude chtít trošičku ohnout, bo to není, neúplně nesedí. Úplně jsem tak už netrefil ten úhel. Tak, to samé vlastně tady, udělat úhel, ale plus tady to vykrojení, které přijde vlastně sem, aby to kopírovalo pěkně. Tak, to nám udělá tu rovinku. A potom nahoru přijde už ta rovná plocha. Takže víceméně je to úplně to stejné, co na té druhé straně. Tady už to mám jakože nabodované, ale to se nedívejte na to, to dneska se opraví. Mělo by to být pod tímhle úhlem tak, jak to máme. A mělo by to teoreticky být, takže já počkám na vosu, až to tady celé zavaří, až přijde, udělá ty patky, bodne se už rám, tady ten béčkový, už se bodne jakože na pevno, zatím ho tam drží hadra na stropě. A potom si přiložíme teda ten, tady tenhle ten kus, který vede kolem oken, aby jsme přesně věděli, kde máme fakt přesně namontovat tu patku, protože kdyby jsme navařili tu patku už na pevno a ten rám by vycházel trošku jinak, tak už by byl problém. Takže z toho důvodu nejdřív tyhle z ty patky už se můžu udělat napevno, naboduje se rám a potom se uvidí to, jak bude vycházet tady tenhle ten rám. Takže podle toho uděláme, že buď se ten hlavní rám buď trošku posune dopředu nebo dozadu, ale podle mě vyjde přesně tak, jak je teďka nastavený. Uvidíme, teď nám nezbývá nic jiného, než čekat, až přijde vosa. Panečku, vosa už nám konečně dorazil. A i se svojí vačkou, kterou dostal na narozeniny. Není to duté, je to jako plné, kdybyste to chtěli vidět. O tom vám pak natočím ještě video. To se tak točí, že to tak otvírá ventil, tady ta ho zase zavírá. A hlavně je to prostě strašně lehké. Ta vačka, tak jako že... je to z plastu, víš co? Je to nemůžu vědět, ne? Tak to prostě udrží, že? To prostě jenom si koupíte drahou vačku za 20 litrů, oni vám vytisknou na 3D tiskárně a je dělá na ze dvou kusů. A hlavně úplně nejvíc styl je to, že ti tam dají nové pozemkové šroubky, bo tam vlastně ona nemá, že ta vačka, takže tam není olej, tak aby ti vlastně nezarezly ty šroubky, že když se ti tam dostane třeba voda, víš, tak aby nezrezly, tak oni jsou jako v pozemku. Dobré, ale to je úplně mimo mísu, protože my se jdeme konečně vrhnout na to nejdůležitější, co tady máme položené, a to je rám do E36, který přijde do E39. Je to zajímavá kombinace, ale myslím si, že to není nic, co bychom my nezvládli. Ale jak jsi říkal, že to bude, tak to bude. Přesně. No nic, já tady mám nachystanou 360, takže tady budete mít tohle časozběr. Jak to tady bude blikat pěkně. A já to budu zpozdálí sledovat všecko, jak jemu to pěkně půjde. A konečně. Je tady čas, kdy se svaří všechno dohromady a já se nebudu jen poflakovat, ale budu mít funkci hasiče. Při svařování patek podlaze auta totiž ze spodu chytá izolace nebo protikorozný nástřik. Popravdě vůbec nevím, jak se to správně jmenuje, ale většina z vás doufám ví, o čem to mluvím. To samé se nachází i v podběhu, takže hasíme i podkolí auta. Chvilku jsem přemýšlel, jestli nebude lepší to nechat hořet, protože aspoň z toho nebylo tolik jedovatého kouře. A pak už to jde rychle. Rám naskládáme dovnitř, hlavní béčkový, z něj vzpěry a obvaříme to napevno.
pak nasledují rámy kolem čelního okna a dveří, navaří se spojnice obou rámů a potom už zbývá poslední. A to jsou kříže do dveří, což je to nejhorší část, která nepasovala tak úplně, jak by měla. Zdali to bylo z důvodu, že jsem ten rám musel přizpůsobit 39, nebo jsem usadil malinko pod jiným úhlem Bčkový hlavní rám, netuším. Ale s tím si poradíme. O tom si povím až za chviličku. Černý. A takže to vypadá, že jsem tež něco robil, aspoň. Máme hotovo, máme z velké části hotovo. Začali jsme, v kolik jsme se domluvali? Na třetí, že? Třetí, než jsme začali, 4 hodinky, pak jsme pokecali s Filipem, zase nějaké pauzičky, máme 7:30 a máme z 97% hotovo. Proč z 97%? Vlastně už si dává pauzu, ten už je na telefonu. Ukážu vám, v čem je menší fail, ale vezmu si na to světělko. Skončili jsme tady u tohohle kříže. Tady se nedívejte, tady je menší drátek, to se obrousí a to bude dobré. Takže nechci si říct nějaký hejt. Problém máme v tom, že víme to, že je to rám do 36 a ono tím, jak jsem ho musel všelijak upravovat, aby tady vešel, tak nám už potom nevešel. Jediné, co nám nevyšlo, je tady ten starosteč. Takže nám chybí kříž tady do dveří dodělat, jo? Protože on se má napojovat někde v tomhle místě, aby to dělal takový ten efekt, že ta tyčka pokračuje v téhle rovině. Něco jak tady ten kříž, když tam jsem ho dal malinko taky křivě, ale to vůbec nejde vidět. No a problém vznikl v tom, že nám nedošáhne nám to až po konec, jo? Takže kdybych to dal až sem na zeď a přiložil sem, tak vidíte, že ta trubka je potom už ze šikma. Tady to není až tak vidět, tady to vypadá úplně malinko, že tady by si člověk řekl, že kašlat na to, ale na druhé straně to vychází daleko hůř. Tady bych to dal. Tady kdybych to dal, tak vidíte, že tady je to úplně mimo. A to má to být někde tady, jo, tady v těchto místech. A chybí nám tolik, takže můj plán je, že si dokoupím bezešvou trubku na dvě části, nevím, kolik mi bude chybět, kolik to bude mít, tak 0,5 metra, něco přes 0,5 metra určitě. A já si akorát budu muset flexou udělat tady tyhle ty záhyby. To připravím přes týden, pak to tady jenom vosový bliknu a vosa to tady jenom dolepí. A to je jediné, co nám chybí, jinak to máme pěkně kompletní, nádherný. Takže na to, že to je rám do 36, tak tady fitnul úplně bezvadně. Fitnul. Fitmenty, chápeš, ne? Jo, všechno fituje, ládí more, co vibuje. Co to nakupuješ, hej? Skáču mi tu věci. Všechno, tu věci, jo? Všechno vibuje, hej. Dívej, samé ryby mi tu skáču more. Jo. Ryby a hokej, a to se za chvilku zase změní, ty piče, ta mrtka. Ryby a hokej a za chvilku se zase změní na auta, a to je prostě piči. Ano, jak víte, což někteří víte, z vosy se bohužel stal rybař. Nechápu, co se mu stalo, když se mu někdo ublížil, si spadl ze schodu na hlavu, nebo co se mu přihodilo, ale prostě stal se z něho hlupý rybař. No, vosa už nám odešel, odjel a já už ho budu balit taky, protože za dnešek už toho máme dost, máme 8 hodin večer, takže já už to balím, akorát vám ještě ukážu, co tady mám v plánu. Vlezu si do auta, ale nejradši bych tady ani tu tyčku nedodělával, bo se mi strašně dobře tady bude nastupovat, jak tady ta tyčka není. A mám taky pocit, že i Danek Matějný tady nemá tyčku, má jak vlastně jenom jednu. On nemá ani tady tuhle, má jenom jednu. Pičo, by se jako fest dobře nastupoval. Ale dáme ji tady. Tak. Jsem v autě, měl jsem tady původně, nebo tak, chtěl jsem tady dát původně palubovku, protože jsem tady chtěl zanechat tady tohle, teď jsem to tady namontoval. A přemýšlel jsem, jak to tady napasuju, že bych to tady přivařil, ale teď si říkám, že
Možná by bylo jednodušší si tady vyznačit tečkou od fixu, prostě kde by mohl být závit a udělat tady závit, že by to přímo bylo na šroubování, že bych to tu nemusel vařit. To samé tady, dal bych to na jeden, tady na ten bych to možná nedal, stačilo by možná na jeden šroub, takže bych tady navařil závit, bylo by to na šroubování, to samé by se našroubovalo sem, tady bych si to obrousil a tady by se tady ta konzole navařila, protože vlastně to samé bylo navařené tady, bo to byla to pravostránka, bo to Japones, takže tady tahle ta konzole byla tady, akorát, že tohle z jiné auta, jde to vidět podle barvy, takže bych si to všecko navařil a prakticky by tady tohle to celé bylo vyndavací, nasazovací, vyndavací pryč. Chci to tady hlavně z toho důvodu, nejenom kvůli palubovky, ale hlavně, že bych tady mohl usadit, tam někde v tom bordelu je ta konzole, která drží vlastně tu volantovou tyč. Takže bych si tady mohl našroubovat, nemusel bych tady vymýšlet právě žádné jiné držáky, jak má třeba Vosa, ten tady má normálně tež bez švoutrubku, jakoby to co pakurač je grámu a on to má nějak prostě vymýšlené, že to má navařené celý ten držák volantu prostě na té tyčce a já bych to nemusel nějak složitě vymýšlet, prostě bych to udělal tady a fungoval bych dál. Takže tohle se teda ještě tady vymyslím, dodělal se vlastně ty konzole do dveří. A to bude tak celé. Pak tady akorát vymyslet ty pedály a blbosti a všecko. No nic, to je tak vše. A co budeme pokračovat dál? Pardon, dál. Nevím, jestli se vrhnu na ten laminátový zadek. Ještě zkusím pozíšovat informace, jak to teda bude, nebude, bude. Možná se mi někdo z vás ozve, možná mi by někdo pomohl, možná někdo fakt se tím zabývá. Byl bych za to mega vděčný, protože já vůbec nevím, jak bych měl začít, abych to měl udělat, ale prostě zkusím si to, dokud ta prdel je rovná a potom uvidíme. No a potom vlastně můžu si hrát s interiérem, trošku tady počistit, uvidíme, jestli se zbavíme zbytek toho asfaltu a potom bychom vlastně mohli nějak natřít, ošetřit ten rám, akorát nevím ještě jakou barvou, jelikož vlastně interiér bude červený, tak jak byl na sedmě, to znamená tam někde vidíte v rohu, ručka bude červená, zadička bude červená, volant bude mít dekor červený, naba, rychlo upínací naba je červená, takže nevím, jestli bych to chtěl nějak zase vymýšlet s nějakou jinou barvou, ale červená by se asi hodila, jenže mě se asi červený nám nebude líbit. Nevím, to se ještě rozmyslím, takže potom u nás bude čekat interiér, tady by Vosa mi ukázal super konzole, já jsem si nevěděl, jaké mám objednat, ještě naštěstí, že jsem neobjednal. Vosa přišel tady s těmahle, tady tyhle si objednával All for Drift a ty jsou jakože mega bitelné a tyhle by mohly vydržet a pasují krásně přesně do té 39ky a i do těch mojich sedaček, takže to bude další, co pak budeme testovat a už to bude odsejpat. Nic, já to nebudu prodlužovat a to není zbytečně moc dlouhé to videjko, ať máme něco zase na další díl, který možná bude za týden, možná o něco později, teďka to bude těžší s tou robotou, protože tady mám práci čas, jakože mám čas pracovat jen o víkendech a potom si zase budu muset najít čas na to, co se stříhat, prostě je toho hodně a nevím, jak to všechno budu stříhat, takže vám nesmím slibovat, ale budu se pokoušet a to vychází každý týden. Uvidíme, aspoň co dva týdny, ale zkusím to co nejpravidelněji, o nic nepřijdete. Nakonec, pokud by někdo chtěl, měl by zájem o tenhle rám do auta, který je vlastně do 36 do sedanu, ale jak vidíte, jde dopasovat i do 39, nebo možná by šel prakticky dopasovat do jakéhokoliv sedanu, ale nechci jakože vám něco slibovat, že to tak jde a potom byste na mě hodili nějaký hejt, že to tak není. Kdybyste někdo měl zájem o ten rám, je možnost ho sehnat, ten rám stojí 17 000, už prostě je fakt připravený, takže do 46, teda do 36, no, prakticky i do 46 by vám pasoval, to jsou víceméně stejné auta. Takže pokud byste měli zájem, můžu vám předat kontakt na typka, který vám to sežene. Je to z Polska, při objednání byste to měli za týden hotové, jakože dovezené a ready na vaření. Ale říkám, je kolem toho mrtě práce, hlavně kolem těch patek, vybrousit to, připravit to, ať to tam pěkně sedí a potom si prostě jenom hrát. Jo, akorát budete furt ten rám furt vytahovat, zatahovat dovnitř a furt zpátky a furt měřit a vyměřovat, je to docela makačka pro jednoho člověka. No nic, tímto to končím, já doletím domů, pokud se vám konečně líbilo tohle video po delší době, tak tam praskni like, napište nějaký koment,
a pokud možno tak to nějak zazdíle, ať trošku rozběhneme ten algoritmus, ať se to po té pauze trošičku oživí, protože ta sledovanost nám potom klesá a my to potřebujeme trošku vyhypovat. Takže pokud se těší na tuhle stavbu, což doufám, že se těšíš, tak jako by všichni, dej like, sdílej a já se loučím. Čaute, u dalšího videa.